U výkladu vítám také štíry. Uvidíme, jaký budete mít listopad, milí štíři. Takže listopad a štíři. Štíři budou v listopadu řešit budete řešit něco, co souvisí s čím si, co jste se naučili, nebo čeho byste chtěli dosáhnout. Neskutečně toužíte po stabilitě. Po tom, abyste mohli usednout na tu židli jako tenhle velekněz. Možná jen proto, abyste předali druhým nějaké svoje poselství nebo svoje zkušenosti. Možná jen proto, abyste si odpočinuli. Možná už chcete mít stabilní práci, stabilní vztah. Pokud to máte, tak samozřejmě se vás víc netýká. Jen si dejte pozor na to, abyste nehledali malichernosti a nevyvolávali zbytečné hádky v tom vztahu. Na druhou stranu, když to zvládnete, tak je to dobrá doba, pokud v tom vztahu, ať už pracovním, nebo osobním, nebo mezilidském, nebo v té situaci, kterou v listopadu budete cítit jako zásadní, pokud tam jsou nějaké nedokončené záležitosti z minula nebo potlačené problémy, tak je dobrý čas je vytáhnout a s chladnou hlavou pořešit. Ať už se to týká vašeho vlastního zklamání, které tam vadí tomu všemu a možná to způsobilo i to, že jste to jakoby zametli pod koberec, nebo pocitu porážky a takové té rány dozad. Jakože jste se cítili podvedeni. To můžete v tuhle chvíli vytáhnout na povrch a vyřešit. Ale důležité je se na to dívat s nadhledem. Nespadnout do těch emocí, což tam jako riziko rozhodně je. Tam už to potom záleží na tom, o co konkrétně jde, co chcete řešit a jak to zvládnete, taky co máte proti sobě, jestli tam je ten partner, nebo jestli jsou události nastaveny tak, aby tam ten potenciál řešení opravdu byl. No ale v opačném případě se taky může stát, že tato energie toho zklamání a těch nepravostí, toho, že do vás bude pořád jakoby někdo rýpat, nebo budete mít pocit, že vás pronásleduje smůla, to kolem vás může pobíhat a to ať třeba v okolí, že se to bude dít lidem v okolí a vy toho budete svědkem, nebo se to bude dotýkat i vás samotných. Ale zase tady platí, že všechno, co se na vás nahrne nebo na vás bude vhrnuto v listopadu, je potřeba řešit s nadhledem a klidem. Můžou totiž vystupovat věci, které ve vás kdysi vyvolaly pocit zmaru, křivdy. A je možná jimi třeba projít. To už bude mít každý jinak. Možná se to tady objevuje proto, aby to bylo konečně vyřešeno, protože to zároveň s tou nepříjemnou situací je i potenciál ji opravdu účinně vyřešit. Pokud si zachováte energii toho velekněze. Pokud tam bude kvalitní vědomí toho, co mám, co můžu nabídnout, co umím a za jaké hranice už nejdu. A pokud to budete umět podat, odemknout ty správné skříňky, využít ty správné vědomosti. Jak praktické, tak teoretické. Nebála bych se tady i použít řešení, se kterými nemáte žádnou zkušenost, ale máte třeba vyčtené nebo teoreticky, že platí, tak je zkuste využít. V tomhle směru to bude velmi silný měsíc, takže vám přeju hodně síly a hlavně štěstí, ať všechno dobře pořešíte.